pan Krištof Hádek. Dobrý večer, Krištof. Dobrý večer. Krištof Hádek, mladý, nadějný herec. Že jo? To nevím. Tak herec. Že jo? To platí. To platí. To platí. Vy jste studoval konzervatoř. Ano. A pak jste překvapivě studoval v Anglii, že jo? Jak jste se tam dostal? Letadlem. Hezky, díky. Čili takhle spolu budeme. No. Dobře. No a po přistání potom? Normálně autobusama a tak. hromadnou dopravu do centra. Dopravu, pořád do školy. A mě by zajímalo, do jaké školy? To byla herecká akademie. No a jak jste přišel na to jít, nebo přihlásit se do herecké akademie? No, protože mě vyloučili tehdy z konzervatoře a... Tady v Čechách. Tady v Čechách A za co? Za nedocházku. Za nedocházku. Absenci. Tam zatím dávají přednost docházce před talentem, no. Čili za absence a jak byste si to našel, tu anglickou školu? To bylo takovou shodou náhod vlastně, protože my jsme tehdy jezdili s filmem tam na premiéru a já jsem tak nějak... Jak jezdili s filmem tam na premiéru? No, já vím, jasně. S Modrým světem jsme tehdy byli v Londýně na premiéře. To vám bylo kolik? 18. 18, aha. A měli jste tam premiéru? Ano. No. A tam jsem se vlastně po premiéře seznámil s lidma, kteří se mě ptali, co dělám v Čechách. Já jsem řekl, že mě zrovna vyhodili z konzervatoře, tak oni řekli... Tak my tě přijmeme v Anglii tady. No. A jak dlouho jste to studoval? Rok. To byl roční jakoby postgraduální kurz. Aha. Čili, a to jste uměl tak dobře anglicky už? Já jsem tam měl o pár měsíců dřív, abych se jako zdokonalil. Jo. No ale pak jste se vrátil sem? Ano. No a teď tady hrajete Jen to sviští, ne? Teďka to docela sviští. Co jo? No. A poslední váš film teďka? Včera byla premiéra filmu Experti. Experti. No, ale tak já jsem vás taky viděl v divadle. Tak kdybyste vyjmenoval některé ty vaše divadelní role? Tak je to třeba Absolvent. Jo, to je Studio 2, ve Švandově divadle jsem viděl zrovna. Tam hrajete s Ivanou, ano. To je moje partnerka. Já vím. To víte, jo? Vím to, jo. Říká to takhle ona? Já to vím prostě. Dojíte z novin vlastně. No. Berete na to ohled jako... V jakém smyslu? V jakém smyslu? Kompletním. Tak já nad tím moc nepřemýšlím. Jo takhle. Že jsme, jo, jasně. Že jsme s Ivanou hráli. No tak já jsem to viděl, to Absolventa, vy tam s ním máte takovou jako dokonce, nebál bych se říct, až náruživou sexuální scénu. No. Tak to prostě bylo napsáno ve scénáři. No já vím. To záleží strašně, jak to udělá, že jo? Jak se vám to dělalo? Nebo zkoušelo? Kdy? Co? Já teď přesně nevím, co myslíte. No ta scéna. Ta scéna? No, se vám to zkoušelo jako. Tak... Dobře. Dobře. No. Byly s ní jako problémy nějak? Ne. Ne. Snažila se? Ty jsi se snažila? No. Vy nějak blbě slyšíte, nebo? Já. Já myslím, že jsme se snažili oba. Oba. To se vrát. No, čili to máme Absolventa, že jo? Je moc pěkná hra. A pak teda... Pak je představení Den jako stvoření pro lásku. Kde vlastně... Tam hrajete s mojí první ženou, že jo? Jo. No co ta dobrý? Taky dobrý. Taky dobrý. A o co vám jde, jako, nebo? Mně o nic. No, jak se to jako stane? Hrajete s mojí první ženou, druhou ženou, o co vám jde? To je jako náhoda, nebo? Já dělám svoji práci akorát. No, takhle. Jsem kus té práce viděl. Tady mám taky, hele. A ještě musím teda zmínit, že jsem ještě představení v divadle Rokoko. V Rokoku taky. Přesně tak. Tam už žádnou ženu nemám, tam mi to je jedno.
Tady jsem koukal, tady o vás třeba píšou, nadbytek sexu může unavit a hned jste tady vy. Čili, co tomu říkáte, že dostáváte takovýhle role? No asi se na to hodím, no. Jo, takhle. Já to nehrál, jak je život dlouhý. Či myslíte, že to jako, myslíte si, že jako typově tomu odpovídá? Nevím, možná typově. A takhle, když třeba jste někde, tak holky reagují nějak zvýšenou pozorností, nebo? A kde třeba? Nebo? No třeba, když jste někde, kde jsou holky, já nevím, kde jste. Nemáte ten pocit. No tak proti tomu, co vy máte na jevišti, to je nuda, že jo? Protože to, co já viděl, to jako bylo dost ostrý. No jo, no. Jste takový nemluvnej, když jde o tyhle věci. To je od vás hezký, jste decentní. No a vy máte ještě bratra, ten je taky herec, že jo? Ten ale takovýhle role nehraje, ten hraje něco normálního, ne? Tak má taky milost... Taky jo. No. No ale takový klasiky nějaký, ne? Že chodí s holkou za ruku, nebo to. Tohle to, no. A pak máte ještě bráchu? Ještě jednoho. Ještě jednoho? A ten dělá co? To je lékař. To je lékař. Aha, no a vy jste teda dva bratři, tak budete hrát spolu taky? Možná, že jo, někdy. Teďka není moc času a No, tak vy jste teďko v takovém laufu, že jo? to zase přijde. Máte partnerku? Nemám teďka. Nemá, no bodej. No. To by byla blbost, čo? Ale baví vás to hraní? Zatím docela jo. A který vás baví nejvíc? Hraní? No. Tak mě to baví docela tak zatím Tak všechno. z těch rolí, co máte? Tak absolvent mě baví. Hodně, jo. Jste jí drzej chvíli. Absolvent to jako žrádlo. A v rokoku samozřejmě mě to Jo. baví. A máte radši komedie nebo vážné věci? Tak jak kdy? Jak kdy? Vy na to moc nekoukáte, vám jde o to, jak vypadá partnerka a hrajeme. No a v těch filmech teďko, tak to jsou takový podobný filmy trošku si, ne? A vy tam máte i podobnou roli zase, že jo? No a co tomu říká, vy jste tak jako spojený s tím sexem hodně, že jo? I v těch filmech. No, já nevím. Já nechci být s tím spojený. No ale jste, Jo. že jo? No co hrajete v tom posledním? No, takovýho sexuálního štvance. Štvance. Tak to bylo jako... Bylo jak napsaný, já vím, no, oni vám to vždycky také napsaný a už to pak musíte jenom zahrát. A jako kam vás štvali, nebo jak vás tam štvali? Štvali mě. Jo, ale jak jako, nebo o čem to je? No, furt tu postavu prostě, furt po ní jdou holky. Furt po ní jdou No, holky, tak je to jo. tak jakoby teenagerovský prostě. Teenagerský jako, film takový. A jak ty holky jako po vás jdou tam? normálně, jo, nevím. Já nevím, co to je, že jo. Tak jako... Tam to není přesně, jakoby takhle. No máte tam jako hodně scén milostných, jo. To jich tam není jako moc milostných scén. Ne. Takový decentní. Jo. Něco jako absolvent, jo. To je... Možná v tom filmu je to jako víc decentní. Či to byl vůbec nápad v tom divadle udělat to takhle? No ne, kdo s tím přišel? No asi producent. Nemyslím s tou scénou. Jo, s tou scénou. Kde jste to vymýšleli, jako kdo s tím přišel? Že jste No, mohli takhle jsme měli postel a a tam vás to napadlo všechno. ve zkušebně jsme to vymýšleli. No to víme, já se ptám, kdo přišel s tím nápadem zrovna takhle. No, pana režiséra. Jo. A to tam je napsaný, že jo, že to tak má být. To tam je napsaný divoká milostná scéna, ne? No, No ale konkrétně nějaký rajtování tam není jako popsaný. no tam jsou, že měnějí polohy. Jako. No to tam je, Scénáři, no. no, to tam je. No. A čili byste jako s chutí nabízel ty polohy a jak je budete měnit? To mě zajímá. No to jsme vymýšleli. Jo, Ivanka taky? Tak Taky jo. byl to prostě tvůrčí dialog. V takovým dialogu já jenom snil vždycky. Čili v tvůrčím dialogu vznikla takhle divoká scéna. A je to většinu času pod peřinou, že jo, takový jako, nebo je to tam naznačený jenom, že jo, není tam... Mě jako chcete utěšit ještě?
No to já to viděl, tu scénu, já na to do smrti nezapomenu. A než vůbec se nenapadlo, že to je tohle. A když jste tu peřinu dali pryč, já jsem na divadle tohle neviděl dlouho. Ale na vás to vypadalo, že vás to baví. Je. No a to s tou Janou? To je dva příběhy na motivy Sarojanových povídek. Já bych na to neviděl, mě zajímají ty scény konkrétně. Jo. Tam... Taky tvůrčí dialog, to je mi jasný. Ale jinak taky takhle jemný, jo? Jo. No a zkoušíte teď něco dalšího v divadle? Zkoušíme v Rokoku Oresteu. Aha. Některá z mých žen v tom vystupuje? Ne. Ne, to se mi ulevilo. No a co je takový vaše přání, nebo máte něco, co byste chtěl hrát, nebo co se vám líbí? Tak možná by mě teďka asi bavilo něco jiného, než Tyhle sexuální štvance. Tyhle, no. To vypadá, že to ještě chvíli bude, ale víte. Ale třeba to nebude věčně. No věčně to nebude. To buďte úplně klidné. To vám tady můžu slíbit. Krištof Hádek. Dámy a pánové, naším dalším hostem